Ahoj Smečko, dovolte mi představit plemeno Sky Terrier. Je to sympatický, ostražitý malý psík s dlouhou srstí. Toto plemene se váže k ostrovu Skye, který leží západně od Skotska. Nevíme přesně, zda ke vzniku plemene došlo v průběhu 17. nebo 18. století a nikdo přesně byli jeho předchůdci. Původně byli Skye teriéři vyšlechtění k lovu jezevců, vider, lišek a drobných hlodavců. Úkolem psů bylo zvěř vyhledat a vyhnat z jejich nor a následně ji zabít. Postupem času si Skye teriéři našli nové uplatnění a dnes jsou chováni především jako společníci. Mezi jejich nadšené chovatele patřila ve své době i královna Viktorie. Oficiální standard plemene byl vydán v roce 1876 a ve stejném roce byl založen první chovatelský klub Skye teriéra. Poměrně brzy se Skye teriéři dostali do Ameriky, kde se také těšili velké oblibě. Přes značnou popularitu, které se svého času Skye teriéři těšili, jejich početní stavy stále klesají a dnes patří mezi málopočetná psí plemena. Je to jedno z plemen nejvíce ohrožených vyhnutím. Panují obavy, že během následujících 40-50 let by tito krásní psi mohli zcela vymizet. Skye teriér je největší nízkonohý teriér, které je. Řadí se mezi střední plemena. Fena váží okolo 13 kg, pes může mít až 18, 19, 20 kg. I když jsou dlouhý, tak nemají problémy s páteří, třeba jako u jezevčíků. Jsou dvakrát tak dlouhý, než vysoký. A co se týče barev, tam je to od krémový, až vlastně může být trochu až do bílá. A u těch světlejch psů je žádoucí, aby měli černé uši a černou tlamu, může být i černá špička ocasu. Potom ty barvy jdou od černý přes tmavě šedivou, světle šedivou až vlastně do takový platinový. A nestandardní barva je vlastně ta hnědá, kdy vlastně uši jsou hnědý. A co se týče uší, tak jsou dvě varianty. Uši vlastně jsou buď to nahoru, anebo může mít ucho klopený, kdy vlastně to posazení těch uší je vzadu víc a jsou větší a těžší. Srst mají dvojí, krycí, hrubou, dlouhou a jemnou vlastně podsadu. Co se týče údržby, tak je to poměrně snadná údržba oproti třeba Afgánům a těmhletěm psům, kdy já teda češu jednou za měsíc. Když štěně přesrstuje, což vlastně je okolo toho, já nevím, půl roka, tak vylínává vlastně ta podsada, ta štěněcí srst a tam je potřeba vlastně to štěně nebo toho mladého psa česat častěji právě, aby se mu tyhle ty drdy vlastně z té podsady nedělaly. Je to teriér, takže je to paličatý trochu. Jsou hodně intuitivní, mně se na tom plemenu líbí, že ten pes nepotřebuje žádný cvičák nebo prostě nějaký takovýhle drily. Naopak vlastně pro to plemeno ten drill není to pravý ořechový. Všecko se vlastně dělá jakoby po dobrým a hlavně výchovou a doopravdy stačí vlastně zařadit toho mladého to štěně do rodiny a dát mu jasný pravidla a on tak funguje potom tak, jak si ho teda ten majitel vychová. Já bych řekla, že ten Skye je vlastně nejklidnější z těch teriérů. Co se týče těch loveckých pudů, tak někteří jedinci mají, někteří míň. U nás třeba tím, že máme tady ty ovce, tak jako některé holky honějí ty ovce, ale v tom smyslu, jako ne, že by je chtěli ulovit, ale že je to pro ně zábava, jako, jo, že prostě ovce utíká, tak ona běží teda taky. Ale měla jsem fenu, která doopravdy ten lovecký put měla. Lovecký put se dá vlastně potlačovat od štěněte, takže kdo nechce mít loveckýho Skye teriéra, tak se vlastně se snaží vlastně s tou výchovou na tom pracovat. U toho Skye je výhodou, že se přizpůsobí té rodině, takže když budete aktivní rodina, tak budete mít vlastně Skye teriéra, který s váma bude chodit na túry a jezdit na kolečkových bruslích
a tak. A když budete chtít mít skyteriéra prostě na kanapy, no tak prostě bude na kanapy, ale je potřeba samozřejmě s ním chodit třeba na procházky, aby měl nějaký takový to vyžití. Nemůžu říct, že by se pro někoho nehodil, jako jo. Určitě to není pes, který ho dáte do kotce a bude fungovat, to v žádném případě. Je to fakt pes, který potřebuje rodinu a který chce s ní trávit prostě ten čas. Co se týče zdraví, tak dalo by se říct, že to je zdravý plemeno. Samozřejmě v dnešní době se i vyskytují samozřejmě alergie, ale nemyslím si, že by to byla vlastně otázka plemene. Je to otázka, bych řekla, v dnešní době skoro všech psů. V době dospívání může mít skyteriér růstový problémy, a můžeme to ovlivnit jeho aktivitou, kdy teda nebudeme ho brát na takový dlouhý procházky, jak obvykle. Dávat si pozor vlastně na skákání z výšek, z kanapé, z křesla, chůze ze schodů, tak asi není to pravý ořechový pro ně v této době. A je dobrý vlastně podpořit to samozřejmě i stravou. Se skyteriérem se dají dělat samozřejmě i psí sporty, dokonce i kanisterapeutické zkoušky. Má tady určitě jedna fena u nás v republice a v zahraničí to bývá i častější. Dělají s něma agility, dělají s něma coursing. Pro budoucího majitele bych měla asi doporučení, aby si vyhledal nějaký informace o tom plemeni, jak jsem říkala, jsou paličatý. Říká se, že to je pes jednoho pána. Svým způsobem to tak je, ale ne, že by prostě ostatní rodina nemohla s tím psem komunikovat a nějakým způsobem mu třeba i přikazovat, ale prostě má svého oblíbeného a pro toho by byl schopný fakt se rozkrájet a udělat cokoliv. Pokud se vám naše video líbí, tak budeme moc rádi, když dáte like, či ho budete sdílet. A aby vám neunikla naše nová videa, tak klikněte jak na tlačítko odebírat, tak na zvoneček, abyste dostali upozornění. Jak se vám Skyteriér líbí a jaké další teriéry znáte? Pochlupte se nám do komentáře. Tlopku na to!